říkám ti, dej tam víc lepidla, nebo to spadne. Dobrý je to. Postavím tady pro dceru. A ten druhý? Pro druhou dceru. Nemá peníze, tak bere dceru z tvýho domu. Tolik peněz jsi šla za tuhle botu? Za dvě. Kdyby se s ním něco stalo, tak to nám zbouře. Já se těším, až odsud vypadnu. Kam? Do Londýna. Zrovna na tebe tam čekají, tekáčo, by to má. Nedovolím, aby si dopadla jako Jana. To se jim chceš do smrti vyhýbat. Už půl roku nezaplatili nájem. A ti pomůže ten jejich grázu. Pojď pomozit, Jani! Zastav, zbásil jsi se! Neměla jsem se do něj zamilovat. Mají tak blbý nápady. Pokom asi.